Do dnešní besedy nad dopisy diváků jsem si pozvala soudruha doktora Emericha... Tyčku. Pracovníka odpovědného za televizní přestávky. Dobrý večer. Dostáváme mnoho diváků. Mnoho dopisů, ve kterých se nám diváci vyjadřují k přestávkám. A můžu říci hned v úvodu, že ne zrovna lichotivě. Vy jste na mě, soudružko, ostrá. Především je tu dopis Karla Soukeníka z Prahy Čečenic. Jeho pisatel se ptá na smysl přestávky vůbec. Ano. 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 Ano, s tím se setkáváme. Především je třeba si uvědomit, že přestávky jsou dvojího druhu, že? Ano, ano. Přestávky plánované a přestávky neplánované. Ano. Mezi přestávky neplánované patří například poruchy, ano. Tolik neoblíbené, že? Za ty ovšem neodpovídám já, ano. Za ty odpovídá kdekdo, hlavně ano. Mimo území našeho státu. Ano. Všechny ostatní přestávky potom počítáme mezi přestávky plánované, a to i včetně přestávek nepředvídaných. Ano. Ano. Tomu nerozumím. Nejste sama. Ano. Soudružko, nejste sama. Podívejte, někdy se stane, že pořad zpravidla umělecký, někdy i hodně umělecký, končí zcela nečekaně dříve, ano. Než jsme čekali, že? Ano. My tomu odborně říkáme náhlá smrt. Prosím? Takové náhlá smrt tomu říkáme odborně, tak jako ano. Mezi sebou, že? Ano. V takovém případě se nám odhalí časová rezerva, kterou my jako dobří hospodáři využíváme formou přestávky. Tolik asi k tomu. Ano. Jistě. Ano. Divák Soukeník se však táže na účel plánované přestávky. Ano. Ano. Já rozumím, ano. Ano. Já se nebojím. Ne. Já se nebojím říci, že přestávka je v podstatě službou našim pracujícím. Ano. Ano. Podívejte se, se zlou by se asi potázal závod, podnik, který by neumožnil svým zaměstnancům nějakou tu přestávku. Konečně všimněme si, jak je dík pracovním přestávkám po celý den rušno v našich restauracích a obchodech. Ano. Televizní přestávka je, a to se rovněž nebojím říci, ano. Službou našemu milému televiznímu divákovi. Ano. Během přestávky může náš divák pohovořit s manželkou, přepočítat dítka, napsat dopis do televize, či vykonat jinou potřebu seberealizace. Ano. Josef Hadraba z Dolní Moučné píše, že má rád přestávky s krkonošskou scenérií. Když prý se však v jednom týdnu objeví Krkonoše 6krát, ba i 7krát, připadá mu to jako záměr zprotivit divákovi tyto naše hory. Ano. Je to tu? Tak ano, tak to ne. Ne. To... Ano. To ne, to rozhodně záměr není. Ne. Zprotivit tyto naše hory, to ne. Ne. To je nakonec vidět z toho, že po takové situaci, že po takové kumulaci, abych tak řekl, jak my taky odborně říkáme, po takovém překrkonošení, ano. Třeba rok či dva pak není na obrazovce Krkonoše vůbec vidět. Ano. Že? Náš divák si ovšem taky velmi často plete svahy Krkonoš se svahy hor Jizerských, Krušných, Železných, ano. Ba i se Šumavou. To je zajímavé. Naše kopce jsou totiž dost podobné, že? Ano. Ale já bych tady chtěl říci, jestli ano. Dovolíte, že výběr našich přestávkových scenérií je právě velmi pestrý. Rozhodně pestřejší než v zahraničních televizích. Ano. A na důkaz toho jsem si přinesl sebou totiž naše barevná přestávka Nezhasli jste zbytečně na Boubíně získala na mezinárodním festivalu přestávek ve Španělských lázních Pauza hlavní cenu.
Já bych ji ukázal, ano, ano. Je to hlavní cena tohoto festivalu Zlatá pomlčka. Ano. To je hlavní cena. Ano, já jsem viděla. Jsme rádi. My taky. Tomu jsme. Ano. Jsme na to rádi. Hrdí. Ano, ještě tu mám jeden dopis. Marie Krásová z Rychnova nad Knižnou píše. Velmi často se stává, že se proti pěkné přestávce na prvním programu vysílá stejně pěkná přestávka na programu druhém. Divák pak opravdu neví, pro kterou z přestávek se má rozhodnout. Ano. Ano. Ano, to já tedy musím připustit, že je tomu tu a tam tak. Ano. A nás tato slova uznání velmi těší. Ano. Já bych chtěl říct, že my děláme pro diváka skutečně, co můžeme. Ano. A jak můžeme, ale rozhodovat za něho nemůžeme. Ne. Že rozhodnout se musí ano. náš divák sám. Ano. Já bych ovšem tady chtěl říct si, jestli dovolíte, ano. že náš divák je vpravdě náročný a kritický a... Náročný a že tedy ať se rozhodne tak, či onak, či jinak, rozhodne se vždycky správně. Tak vám tedy jménem našich diváků pěkně děkuju. Za rozhovor. Drazí přátelé, vítám vás ke sledování 245. pokračování našeho pořadu Křeslo pro hosta. Už jste v našich pořadech slyšeli zážitky a životní prožitky řady osobností našeho veřejného života, řady osobností z vědy a z kultury. Dneska jsme se rozhodli, že dáme slovo ženě. Je to člověk z průmyslu, člověk, který se... Dobrý večer. Dobrý večer. Člověk, který se... Člověk, který se, abych tak řekl, přímo podílí na výrobním procesu. Ano. Dovolte, abych vám představil soudružku Radmilu Ujeckou. Dobrý den. Kvalitářku národního podniku. Radmila Ujecká je kvalitářkou národního podniku. Říkám to správně. Ano, kvalitářka národního podniku Židloton. Židloton, ano. Závodu 03. Závodu, který nám dodává do našeho pořadu křesla. Posaďte se, prosím, posaďte se a hned první otázku. Ano. Jak je tohle možný? To je božská vůně. A ten rajský klid. Nesmělé ptačí trylky. No přišlo jaro. Jaro je tady. Říkala jste něco? Já jenom rozmlouvám s přírodou, že? S korunami stromů. S kvítky sedmi krás. Jsem říkala, že je tady jaro. Podívejte, paní, jestli máte nějaký erotický problémy, já vám je řešit nebudu. No dovolte. Jaký problémy? Já jsem si myslela, že máte taky rád přírodu, že? Já mám, madam, rád křížovky. Prosím. A ticho. V parku ticho. Prosím, prosím. Promiňte. Prosím. Kde jste se to zadrhl? Lidově kamarád na pět. Co by to mohlo být, lidově kamarád na pět? Já teď už taky strašně ráda luštím křížovky, víte, ovšem v posteli. Ale no to... Dámo, nezlobte se, ale... Já nevím, jak vám to mám říct. Mě na sexu mě zajímá akorát, že má tři písmena. Abyste to nepřeháněl. Víte, pozor na to, já jsem měla strejčka a ten vám vyluštil za den taky 10 křížovek.
Ovšem skončil na oční klinice, že? Jedním okem viděl vodorovně a druhým smysle. Dosedněte si, podívejte, já jsem na kraj, tam je místa, dosedněte si dál. Co kdyby někdo přišel, že? Já... Ty tam jsou doby, kdy já jsem se zaplejtal se ženskýma. Ty tam jsou doby, kdy za mnou ženský utíkali. Jak dlouho už neutíkají? Od té doby, co jsem přestal krást kabelky. Vy jste krat kabelky? Já jsem krat kabelky, dámo. To jo. Já jsem krat kabely, nůše, kufry, co ženská měla, to jsem ukrad, teď nekradu, ale teď loupím s pomocí násilí. A když nikde nikdo není jako tady, jenom ty ptáčci, cvrlikáčci, tak já loupím. Dej to ne, sem. Prosím vás, tam nic není, Já tam mám jenom pudřenku a 15 korun. A co doma? Doma taky nic. Ani kafe, já jsem ho zapomněla koupit. Co to dělat? Ne, to ne, to já budu křičet. Dohodneme se po dobrým. Ano. Dámo, podívejte se, vy půjdete domů, máte to daleko? Já půjdu domů, to je nejlepší, nemám to kousíček. Tak půjdete domů a vemete vkladní knížky. Já vemu všechno. Vemete peníze, všechno, šperky, já bych vás zlato a přinesete mi to sem. Já to přinesu sem, to bude nejlepší. Ale teda fofrem. Abychom se nezdržovali. Ano. A pozor, žádný podtrhy nebo vás vodělá kámoš. Ne. A je to. Se mi povedlo. Vodělá vás kámoš. Kam já na to chodím? A teď to je ono. Lidově kamarád na 5 písmen. No, teď jsem zlomil tuhu, no. To je výborný. Mám někde péro. Kde mám to péro? Kde mám? A kde mám peníze? A kde mám hodinky? To je blbej skeč tohle. Pomoc! Já jsem okradenej! SMB! No byl to frajer, Verulo, co ti mám povídat? Tak já mu povídám, že šíleně spěchám domů, jo? Že jsem koupila mletý maso a to podlíhá rychlý zkáze a on těmi, Verulo, s takovým vlahým pohledem povídá slečno. Já už nejde dobrý karbanátky od počátku restaurace Národního divadla, veď. Hele, já udělala ještě jako psinu, že tuhle hospodu neznám, jo. A on jako, že nebydlí daleko a že má všechno doma, teda cibuli, magneťák, jo. A vůbec všechno na domácí karbanátky, veď. Prej česnek a špek, jo. Hele, špek, tak tenhle špek já znám z paměti, to a taky jednomu šla akorát vyžehli košily, veď. Ona se vrátila jeho stará, on to pak žehlil ještě 3 měsíce, veď. Dobrý den. Dobrý den. Ale to nic, Veruno, to přišel jenom nějaký chlap moment, jo. Veruno, já ti to musím doříct, protože to je teda, no, to budeš přímo žasnout, veď. Tak já mu povídám jako na chvíli, jo. Na chvíli to, že bych jako mohla, to, že jo. A on ti chytil taxika a učili jsme někam do Nuslí, veď. Já v tašce to mletý maso a celý rozjařený a jestli prý mám ráda sekt. Ne sex jako 6. Sekt jako 7, veď. Veruno, ty mě znáš, já udělám dvojku kamenáče a jsem růženka na rozebrání, tak mu povídám, posaďte se. Ale to jsem neříkala jemu, to říkám tady tomu, co jsem přišel, veď. Tak mu povídám, kde pak tohle? Když chcete karbanátek, to musíte být hodnej, veď. Ale já ty se ty stejně nerada, ono to štosuje. Já když tak něco málo, tak spíš koňak, nebo myslivce, nebo tak něco okolo rumu, veď. Prosím vás, nezlobte se, ale já jsem vám... Moment! Veruno, hele, ty mě znáš. Mě hned tak nic neposadí, ale ten ti má doma nábytek. Stylovej, veď. No, kdybys to viděla, anglický tapety i ve světliku, veď. No, jenomže on mě doved do kuchyně, přines vajíčka a housku a spoustu nějakých blbostí, veď. Holka, podrž se. On to s těma karbanátkama myslel vážně. No to mě předtím nenapadlo, že mě to mělo napadnout.
Jako on se v tom taxiku vůbec o nic nepokoušel, vej. Na sporách, pane. Já... A říkal, že prostřeli. No já tam stála jak mokrý džíny. Protože dělat karbanátky, tak to můžu rovnou řídit kosmickou raketu. Hele, teď já to mletý koupila pro našeho Rexepa, ač je starý, už nemůže kousat, vej. Já umím akorát tak polivky z pytlikové. Hesla, tak prosím mu říkám, pane inženýre, on to měl na dveřích, vy. Povídám, pane inženýre, když chcete karbanátek, to je částečný nedorozumění, páč karbanátek dostanete v každý restauraci. Spíš, kdybychom si takhle hačli, že byste pustil Elvise, jo, a pak jste taky mluvil něco o šampáňu, viď? Pojď sem, Veruno, on je frajer, ale vůl. On ti mi vrazil to mletý do tašky, otevřel dveře na chodbu a ještě kecal, že se ve mně zmejlil, vy. No ne, Veruno, chápeš to? Nezlobte se, no Sešo, ale já skutečně, já pospíchám. Cvok, ale ne, já... Co? Rozumíte, já jsem s tou Verunou v jedné kanceláři, já měl cestu do města, ona mě prosila, abych vám vyřídil, že se to před půl hodinou přerušilo a ona se sem nemůže dovolat, viď? Pane Špelda. A, dobrý den, paní Bilko. Nesu rekomando. Dobrý, no. Ježkovi oči. Vy něco slavíte? I toto prdlajš, paní Bilko. Dobrou chuť. Děkuju. Her Švec, to jsou krásný kremrole. Nestavíte na ně. A no tak, pane Špelda, že byste byl najednou takovej škod s dovolením. Víte, pošmistr to nevidí. A já mám hlad jako herec. Všichni herci nemají hlad, paní Bilková. Ještě ne. No tak, přece to nesníte sám všechno. Paní Bilková, to všechno sám sníst musím. No tak já bych vám trošičku pomohla. Nejde to. Nejde to. Nejde to, podívejte se. Tohle, co tady vidíte? No. To je protestní hnutí. No, a máte vy proč protestovat? No, ježišmarja, vždycky se něco najde. A pak, pane Špelda, já nejsem proti žádnému hnutí. Pane Špelda, já nejsem ani proti za hnutí. Ano, zákoninko. Že jsem teda tak všetečná. S čím jako hodláte hnout, pane Špelda? Já boju, jen polknu, jo. Já bojuju za svou věc. Jo, to je správný, pane Špelda. Já jsem při vás. Já bych si vzala aspoň tu bábovku, ona je už nakrojená, tak no, aby no, jako nevokorala, že jo. A taky teda, pane Špelda, to je na těmu zdraví. Víte? Ono sladký. To je jed. A vy nevypadáte, paní Bilková, že byste se bála otravy, teda. Hele. Vás zřejmě moje protestní hnutí nezajímá. Ježišmarja, zajímá. No, jak mě zajímá? Takovýhle bezvadný hnutí já jsem ještě nezažila. Helgo, to je hnutí, to je... Podívejte se, vy se nezeptáte ani jako na příčiny tohle toho všeho. Já vám dám otázku, hrajte se. No. Když někdo proti něčemu protestuje, jo? Jo. Tak drží co? No co hubu. Ale. To už jsme si snad odvykli, paní Bilková, tohleto. Tak drží transparent.
No taky, no ale... Nebo ceduly, no. S heslama. Drží hladovku, paní Bilková. Hladovku? Protestu, jak drží hladovku. A to je zajímavý, no. No. Teď se zeptám takhle. Jo. Proč lidi z pravidla teda držej hladovku? No tak to je různý, že jo. Někdo chce vyměnit ředitele, no. Že jo, nebo nebydlej. No. A nebo někdo taky drží hladovku, že chce zpátky vrátit majetek, vyvlastněnej. No, teď se na to chápla, paní Milková, vemte si kremroli, no, vemte si. Když někomu nechtějí vrátit vyvlastněnej majetek, tak drží hladovku, jo? No, takže když... Mně příkladně vyvlastněný majetek vracej, jo. Tak musím začít logicky s čím? No s přežíráním. Ale paní Bilková. S antihladovkou. No. Ježišmarja, pane Špelda, já jsem asi pitomá, ale já vám nějak nerozumím. Vám jako chtějí něco vrátit zpátky a vám se to nelíbí, jo? A kdo vám co dává? JZD mi vrací pole po tátovi, paní Bilková. No ale to je přece bezvadný a prýma, ne? Bylo by to bezvadný. Jo. Bylo by to prýma. Jo. Takže víte, co oni chtějí? No. Abych na tom poli taky dělal. Tatarský náčelník na 6 písmen, sakra, to jsem věděl. Atabek, pane vedoucí, Atabek. Kozácký by byl Ataman, jižní ovoce ananas a čtvereční nerost Anatas, Atabek. Koukám, Jaruško, nějak toho moc víte. Jestli vy neruštíte v práci křížovky. Ale jak bych mohla, šéf, teď jsou od vás všichni vyluštěny. No. Já jsem přinesla ty materiály, prosím. Jo, už je to pohromadě a ano. Je to všechno, Jaruško? Všechno. Koukám, žejdlík, který to je? To je takový malej tlustej z účtárny. Aha. No. Jo, tak jedem. Tak kde je košíček? Kam si ho budete přát, no, košíček? To... Sem nebo sem? Dopředu nebo dozadu? No tak ho postavte hlavně. Ano, takhle? Dál, kousek. Dál, ještě dál. Tak to bude nejlepší. No šéfe, vy jste si dal dneska pěknej handicap. Myslíte? No. Tak jedem. Tak. No, koukám. Ale ten tam vlít. No. Já, no. Ten se skoro těšil. Ano, ten se těšil. Ano, ale chtělo se mu tam. Chtělo se mu tam. Čuknul, Jaruško. Malinko. Já se musím zastřílet taky, že jo? No, zastřílejte se, totiž zastřílejte se. Ale Wofous, to bylo tak... Ne, to bylo špatný, ale pozor, teď. Ano. No, tak skoro. Moment, ten zástřel, víte? Už je tam. Šéfe, mohla bych si jednou taky zastřelit? No, brabence, jo? Brabence, no. Tak prosím, no. Tak. Já jsem zvědav. Hop, a je tam. Poslyšte, Jaruško, vás doma neučili, že se nemá podvádět? Já, no tak já jsem se chtěla strefit. No jo, dobře. Šéfe. Já se taky chci trefit, ale... Ale ten tam byl tak rychle. No jo, víte, to by Kropilák koukal, víte? Kropilák, ten by mi stek strašně. No. Ale možná... No, je to všechno. Tak dobře. Tak já bych hned dneska ty materiály hned zpracovala, co? Počkejte, Jaruško, já vám chci něco říct. Oni jdou po podniku takový řeči, že rozhodují moc subjektivně, víte? Jo. Tak to uděláme tentokrát objektivně naopak. Ty prémie napíšete těm, který jsem hodil vedle. Já jsem vám to říkal porád, že nás tenhle pes, že nás neuživí. No, a v čem je asi chyba? Jste mu dával málo žrát? Je,
Ten pes si vás nemohl oblíbit. Tak tady mohl zůstat aspoň kvůli vám. Vy myslíte, že nevím, že jste mu kupovala tajně v Tuzexu Donaldy. Vy jste z něj udělala přežvikavce, to pak chtěl úplně jinou drezuru. Ale prosím, fakt je, že mě poslech na slovo, víte? Já jsem řekla přines a on přines. Jo, přines, no. No, ježiš. Si nepamatujete, jak vás tuhle přines toho abiturientského večírku? 3 dny byl cejtit slivovicí, chudinka. Neměl mě kousat, helejte. Ale co vy víte o psí psychice? Co vy víte o psí duši? Možná, že málo, ale za to vím, že vy jste toho psa rozmazlila. Vy byste se kvůli němu zapletla se 3 řezníkama. Ale za to vy jste ho ničil nervově a zneužíval zlenosti. Vážení, já jsem, tuhle na chatě, já jsem ho požádala, aby se šel podívat, jestli neprší, no a co jste mi řekl? No, byste si zavolala zvenku pejska a šáhla si, jestli je mokrej, ubilo by ho, nebo co? Slyšte teda, jestli se Sulfíkovi něco stane, jestli Sulfíkovi... To je taky nápad pokřít psa, sulfatiazol, to ona ho pokřít. A můžu za to, že je to on? Mohl se jmenovat Algéna. Prosím vás, ona, když jsme měli toho pinče, to byl ona, a vy jste ho pokřtila preclíček. Ne. Preclíček. Tak preclíčka jste mi neměl připomínat. To ubohýho pinče jste přímo zničil, zahubil. Zase já. Ano. Jako kdybych já za to mohl, že nám ho někdo zašláp. No. Přestože jsem namaloval takovouhle ceduli, pozor na psa. No teď v tom to je. Když namaluju takovouhle ceduli pozor na psa, tak každý toho malýho pinče přehlídne, protože že čeká takovýhleho Bernardína. Ovšem, Bernardína jsme si měli obstarat. Jo. Bernardína. No jistě. Aby vám nosil soudek s rumem, když někde zamrznete, víte. Poslouchejte, já mám vztek, já bych toho rošťáka roztrhka mohl jít. Vy si uvědomím, co jsme dali peněz do kostýmu, do těle těch vašich volovin tady. Prosím, co stála ta paruka? Ale to je moje. Tak ten kadeřník a ta vostuda, vážení přátelé, jsem si vědom toho, že horší premiéru neměla ani Madame Butterfly a ta měla velice špatnou premiéru. Dovolte, abych vám... Co je? No Sulfíku, no pojď. Ty jsi byl nakoupit. Podívejme se, pána, ovšem si... já ho A co jsme to koupili? Já ho sežežu. No počte. Co to je tohleto? No co jsme to koupili? A my jsme koupili paštičku, no jo, salámek, no a cukříček jsi si koupil, vej, ty rozťáčku, no jo. Poslouchejte, moment, jak na to koukám, ten pes byl v samoobsluze. No to dá rozum, že tohle nepřinesl od holiče. No jo, jenomže pokud já vím, tak pes nemá čím platit. Ale no to je snad samozřejmý, že pes nemá čím platit. Sulfíku. Ty jsi neměl penízky? No vidíte. A vy pořád, že nás ten pes neuživí. Ano, ano, voláte správně. Tady závodní psychologická poradna. Ano. A chápu, ano. Tak hodilo by se vám to v 1 hodinu? Ano, ano. Moment. Tak zatím hlavu vzhůru. Ano, naschledanou. No prosím. Dobrý den. Prosím. Dobrý den. Prosím. Já se jmenuji Jelínek. Ano, zaměstnanec. Ano, ano, ode dneška totiž. Kde pracujete? No, právě mi řekli, že tady. Ach, promiňte, vy jste jistě ta naše psychologická posila, že? No, tak to. Z toho výzkumáku, co zrušili, ne? Co? To můžete nahlas, to bylo i v novinách. Já jsem Šebestová. Jelínek, těším taky mě. Psycholožka. Ano, těším mě, paní kolegyně. Tak si odložte, prosím, tohle bude váš stůl. Tohle bude můj stoleček, no, hezký, malej sice, no ale... Už jste byl kolego na osobním? Ne, já si tam skočím později. Já jsem se chtěl porozhlídnout a taky seznámit se s vámi, rozumíte, no. No, co vám mám povídat, práce je tu až nad hlavu. A to jsem rád, to bude pro mě změna. No, aby přitom...
A přitom byli lidé, kteří tvrdili, že psychologická poradna ve fabrice je blbost. No tak já jsem taky si... No, tak tady v této fabrice dělá na 800 lidí. Jo. No to víte, každý má nějaké problémy. No jo, no jednomu zahybá manželka. Někomu manžel, no, že jo. No. Starosti s dětičkama, že někdo si rád přihne. I náměstkové se chodí poradit. No tak, když jsou to nakonec taky lidi, že jo? Kolego, dokonce už tady byla i jedna uklízečka. A to je zajímavý, ano, že, ano. Že jste ano. Sehnali uklízečku, to je se divím. Kolegyně, nezlobte se, ale... Máte problém nějaký? No ne, no tak popelník, víte, tady není, abych si... Zapal, nemáte náhodou popelníček? No tak to mám šupálku. Pro vás překvapení. Tady se nekouří. Ah, tak pardon, tak já bych si skočil. Ne, nikde, nikde. Náš závod je nekuřácký, víte, my jsme si to všichni odhlasovali, ano. No tak to bude opravdu můj problém teda. Co si počnu? Ale no, tak přestanete kouřit, kolego, no. Kolegyně, a nevíte jak? No co já všecko zkoušel? Já jsem žvejkal například. Já jsem žvejkal, jsem začal s těma Sevak, jo, pak jsem... Ano, to znám, ano. Pak jsem žvejkal Pedro, pak... Ano. Pak Bajo, myslím, pak Pupu, jo. Pak jsem žvejkal párátka Špičku, jedný ženský ucho, já jsem si koupil... Já jsem si koupil papouška kolegyně, který, když jsem si zapalil na mě, křičel z klece, kreténe. Já jsem si po večerech listoval v patologii, čestný slovo, všecko marný. Tak kolego, to si říkáte psycholog. Ale kolegyně, najděte mi chirurga, který si sám vyřízne slepý střevo. No. Neměl byste pro mě cigaretu? No to mám, jo, ale jak to jste prvé říkala, no. Prosím. Děkuji vám. Tak, a co vidíte? No, Spartu. Ne, vy vidíte bestii, ekologickýho nepřítele, přízrak smrti. No, a teď se dívejte, co já s ní udělám. Já tě nenávidím, ty zmije, já tě nesnáším, já tě rozdoupu na prach, ty flundro jedna kutlohorská, ty zvíře, ty potvora vyspaná. Teda já žasnu, jaký vy máte, kolegyně, temperament. Ano. To je opravdu úžas, to byla etída přímo, co? Cigarety. Ještě jednu? Ano. Tedy, já no, ne, že bych byl šetřílek, ale... Je to 70 halířů, víte? Prosím. A teď vy. Co já? Uděláte to tež. Ale prosím. No, přiznejte si, vy tu cigaretu v podstatě nemáte rád. Vy k ní cítíte zášť, vy ji toužíte zničit, protože z vás činí slabocha, zbabělce. Ničte ji, trhejte ji, vy třtino. Vy blbe. Já tě zničím, já tě nenávidím, já tě nenávidím. Ty svinsto, ty sajrajte. To bylo krásný. Tak a teď si, kolego, můžete výjimečně zapálit. Šílíte, já sotva popadám dech. Já si zapálím, až si odpočím. Ne. Až si zapálíte, rozdupete další cigaretu. Ne, já si nezapálím, prostě říkáte. V sobě musíte vypěstovat nepřekonatelný odpor. Cigarety. No jako experiment je to zajímavý. Já to dělám ráda. Jo, to vidím, ano. Ale ano. Možná, že na tom něco je, no. No, jistě. Nezapálit, roztrhat, jo, a jako a ten odpor, jako... Ten odpor, ano. No, já si ovšem budu kupovat lacinější cigarety, někdo tady je. Dobrý den. Odpuste, že jsem tak padal, ale měl bych se zeptat. Moment! Kolegyně, nechte mi ho jako počinek, jo. Ano, tak... Jako počinek. Jako... Pardon, nemáte cigaretu? No prosím, jo. Chtěl bych se zeptat. Tak helejte se, to je všecko svinstvo. Co? To je sajrajt, to je třeba svičit. Ten člověk je ze mě, co? Budeš taky. Nemáš ještě nějakou tady? Pomoc, je tady blázen, pomoc! Co? Tak co?
No. Jsem u čerivej dobrý, jo? No, jako počinek to bylo bezvadný. To byl náš ředitel. A dejte pokoj. Tak, co bysme si dali, Fando, dneska dobrýho k večeři? Jo, já nevím, no. Aneško, no. Co bys říkal tomuhle? Florentínské roštěnky s jemnými noky. Roštěnky naklepem, nařízneme, protkneme slaninou a opečené na másle podlijeme bílým vínem. Tak z toho bych bral, Aneško, akorát to víno. Víno. A jestli se nepletu, tak roštěnky byly včera, nebyly? No jo, no tak počkej. Skopové žebírko a la Nelson. Nevíš, kdo to byl ten a la Nelson? Admirál anglický. No jo. Připravíme si 5 deka parmazánu. Padnul u Trafalgaru. Parmazán? Ne, Nelson. Jo. No tak, jestli on nepadnul potom skopovým, víš? Ono je to těžkostravitelný maso, že jo? Ale kuře bychom si mohli dát, to je lehký, no. A dlouho jsme ho neměli, že jo? Tak kuře, no. Počkej. Kuře admirál. No jo, tu jsme zase tam, kde jsme byli. Kuře to je, pořecku, to je babočka, ne? Ale admirál. Ne, tady admirál. Kuře po řecku, kuře po myslevecku, tohle je zajímavý. Salpicon z kuřecího masa. Na to, že nevím, co je to ten salpicon. Prosím tě, Aneško, nemůžeš tam najít něco normálního? Ale normálního, Fando, já tě chci povzníst do výšin labužnického olympu a ty bys si nejradši dal asi uzený s čočkou, vej. Podívej, Aneško, co bych si dal nebo nedal, je bezpředmětný. Tak tam najdi v té kuchařce něco jako každý večír a hotovo, no. Já. Telecí hlava s nepravou mušlovou omáčkou. Telecí hlava, no to je zase... No jo, tam musí být pravá, víš? Ale no, jo. Ale telecí, to bychom si mohli dopřát. No fajn, no, tak telecí, no. Je, Fondo. No. Karlovarský kotouč. To je z telecího. To je ono, to je z telecího, jo? Tak poslouchej. Jo. Tak. Telecí kvítu rozřízneme na plát. To solíme a poklademe šunkou. Čím? Šunkou. Šunkou, to je dobrý nápad. Plátky šunky počteme míchanými vejci. Pokryjeme nudličkami kyselých okurek. Zbalíme, povážeme a pečeme na másle. Za stálého podlévání a polévání vypečenou šťávou. Fando, když je maso měkké, nakrájíme kotouč na plátky a podáváme zdušenou zeleninu. Ne. Třeba s hráškem, Aneško. No, nebo s tedlubínkama. No. No, s mrkvičkou. Nebo ten? Já vím, křest. Křest, no. Nebo fazolky na smetaně. Ne, potom já jsem... Aneško, já jsem šel dneska domů. No. A od sousedů vonila svíčková. Ale potom von... To byla v celém baráku od sousedů svíčková vůně. No, tak. To bylo tak něco... Fando! Vzmuž se! Oni mají svíčkovou, my máme video. A pojď, pustíme si Sněhurku a 7 statečné. Soudruhu řediteli, ano? Je tady ta Kaňousková, co jste si jí dal zavolat. Co? Paní Kaňousková, co jste si jí dal zavolat. Kaňousková? Jo, já vím, já vím, já vím. Tak jde dál, Miluško, jde dál. Máte jí dál. Ano, děkuji. Pardon, ano. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, tak vy jste soudružko ta Kalousková, že? No tak ono to v obojí za moc nestojí, ale já jsem Kaňou. Kaňousková. A já tady mám Kalou. No. Ne, Kaňou. Kaňou, no já to vím určitě, bezpečně. Ano, tak podívejte, soudružko Kaňousková, jistě víte, proč jsem si vás dal zavolat. No tak.
Tak přesně to nevím, ale kvůli zvýšení platu to asi nebude, že jo? No, myslím, že teď není vhodná chvíle na legrácky, soudružko Kaňousková. Že jsem se nemejlila. Podívejte, soudružko Kaňousková, nebudeme chodit dlouho okolo, okolo horký tý, jo? Kaše. No. Ano. Je tu na vás ošklivá stížnost. No tak soudruhu řediteli, oni snad hezký stížnosti ani nejsou, že? Co já pamatuju, soudružko Kaňousková, tak nedošlo v našem podniku k ničemu tak politováníhodnému. No a to už jste tu 2 měsíce, že? Já chápu, že v každém kolektivu občas dochází k různým konfliktům, že? Ano. Ovšem všecko musí mít, soudružko Kaňousková, určitou... Mez. No, nebo hranici. No právě, jak by to vypadalo, kdyby dneska podatelně, zítra v kotelně, nebo... Teda, promiňte, soudruhu řediteli, že vám skáču do úst, ale teď už okolo tých kaše chodíte. Mně je jasný, že Bodláková žalovala, že no, jo? Tak prosím, no. Podobný tón si vyprošu, soudružko Kaňousková. Podívejte se, soudružka Bodláková... No. Mě písemně zpravila. Ano. Kde to mám? Jste to nevěděl. Že 9. tohoto měsíce došlo mezi ní a vámi k prudké výměně názorů. Jaká pak výměna názorů? Názor měla jenom ona. Tak co jsme si asi tak mohli vyměňovat? Buďte tak laskavá a nepřerušujte mě. Prosím, no. Cituju dále z dopisu soudružky Bodlákové. K výměně názoru, která vyvrcholila, prosím, konzultací podepsané. Konzultací? Inzultací, promiň, já jsem se přehlíl. Čím, prosím? Inzultací. No tak to ne, tak já, co já vím, tak já jsem podepsaný, akorát dala facku, víte? Musou to skole, dovolte, na pracovišti. No, no to jsem jim měla vylákat do Stromovky. Soudružko Kaňousková, vy jste se dopustila hrubě protispolečenského činu. No jo. Soudružka Bodláková tady píše, že přestože má svědka, no. Upustila... Co? Upustila od trestního oznámení. Ovšem předpokládá, že já z vašeho jednání agresivního vyvodím exemplární důsledky, což je samozřejmé. Jistě. Že jsem tak zvědavá, nenapsala tam náhodou Bodláková, proč ji vlastně koupila? Výrazy soudružko Kaňousková, tak motiv neuvádí soudružka no, Bodláková. Ten není podstatný, no, taky ten motiv, no, i když v zájmu pravdy by mě zajímal, no, to připouštím. No, no. Já vám to řeknu, ale teda no, nevím, prosím. Jestli se vám to bude líbit. No prosím, tak... No prosím, no, dojde tak Bodláková tak... řekla, no. Že jste blbec. No, že... no. Prosím. No, že jste blbec. Ona řekla dokonce, že jste neschopnej blbec. No to ale jak na to přišla? Já nevím. Já tu soudružku vůbec... Neznám. No vidíte, a přesto ona řekla, že jste neschopný blbec. No ne, blbec. To nemusíte opakovat, to už jste říkala, ale mě nad tím zůstal rozum stát, no, jak jste to řekla. Mě stojí ještě teď. Protože já rozumíte, kdyby jsme se nějak znali, víte, ona řekne, tak by mohla tak říct eventuálně, že jste neschopný blbec, ale no, když se neznáte, tak jak to? Posaďte se, soudružko Kaňousková, děkuji, ano, proč stojíte? Děkuji, no tak, já jsem si tak netrůfala, jak si... A prosím vás, tak ona... No? Tadle, ta, no, podívejte no. se, jako, a blbec... Blbec, neschopnej. Jakoby by nestačil blbec, víte, no. No. Soudružko Kaňousková, prosím vás, a no. to vy jste jaksi kvůli tomu, kvůli že ona tomu, o mý osobě... Já jsem, soudruhu řediteli, já jsem mírná, snášenlivá ženská. To vidím. Ale co nesnesu, když jeden pomluví druhýho? Jo. Když ho očerní. Jo. Nedala byste si černou kávu? Ne, děkuji. Ne. Když nebo víte co? Skleničku koňaku. To jo. To... Když urazí jeden druhýho, ano. Jo? Když jo. po něm hodí jedovatou slinu. Aha, to tak já nesnesu. Na zdraví. No tak teďka takhle dopoledne. No, no vy to ne... Vy to nemůžete nechat jen ne, tak, ne. Tu urážku. No tak, mně se
soudruhu řediteli, mě se před očima udělá takový temno, jako... Vodyrázka. Ne, jako do fialova. Do fialova, víte? No. A vy prosím, já mám nám ještě jednu, počkejte, no, tam máte už nic. Já ani nevím, jaký je vaše křestní jméno, když už tak... Jsem Zora. Zora. Zora, to je skoro hezčí než Kaňouská. No, no. Soudruhu řediteli, já snad ani nejsem vina. Rozumíte, no. Jak se mi udělá to temno, no jistě, před očima, tak najednou bum, ano, prás, ano. Voko za voko, jo. Ucho za ucho, já trestám. Je, to je, poslyšte, Zorinko, vy jste úplná Zora mstitelka, jak to tak poslouchám. No. Jste si odechla, víte. Ale podívejte, no, to je ovšem, to mění celou tu situaci, ale... Co s tím uděláme teďko? No já myslím, že bychom to mohli dopít, ne? To jistě, ale... Já myslím, soudružko, teda Zorinko, co uděláme s tou patálí, že? No to... Protože to se musí nějak jako zlikvidovat, že? Jo. Takže vy jste přeci jenom jí vrazila tu jak facku, si ten políček a to... Tak. Podívejte, víte co, my to schodíme ze stolu. To je nejlepší. My to schodíme ze stolu. Já tý Bodlákový napíšu, to musí být teda ale číslo, ta Bodláková. No to je. Já jí napíšu, nebo já jí to řeknu, já si dám zavolat. Jo. To ona musí přijít, když si dám ona zavolat. Musí. Jo, a já jí řeknu, že jsem vás skáral, jo. No to teda jo. Hejte, já jí řeknu, že jsem vám to všecko jaksi vysvětlil, no. A že vám beru čtvrtletní prémii, jo? No to ne, to a... Stejně byste nic nebrala, jak se znám, ne, to ne. A já vám to příští kvartál, Zorinko, vynahradím, jo? No, jo, to jste hodnej, soudruhu řediteli, já bych to ještě dojela. Jo. Tak jsme se dohodli, ano. To jsem rád, ano. Tak se mějte hezky a stavte se někdy. Ano. Je, moment, teď mě napadlo. Ten svědek, ten... A je. Ona píše, že má svědka, víte? No tak to já z toho mám taky vítr. On totiž Jouza je v dílenském výboru. Víte? Co jste to aby řekla? Aby on nám to netáhl náhodou na schůzku. Moment, co jste to řekla? Jouza. Je v dílenském výboru. Jouza jste řekla. Láďa. Láďa Jouza. Láďa, no tak vzory no. Toho já z Pacifiku, raz, dva, Jouzu, no jo. No s tím jsme chodili do školy. Ale ne. No jo. Ale do základní, no my, no. Toho já znám od dětskej škamen. Jo. No jo. No my jo. Jsme, ježiš, a on se vůbec nezměnil, Jouza, ne, ne ten je furt stejný jako ne. Bejval. Věčně podělaný. Ne. Jaký pak ne, Zorinko? Soudruhu řediteli, ne. Já ho znám jako svý boty, Jouza je věčně podělaný vůl. Au. Můžu já za to? Temno. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Děkuji. To ještě nikdo není, že jo? Jak vidíte, a to už je 8:45. Jo, 8:45. A 2 minuty. No, já už mám 20 skoro. K tomu jdou pozdě. Kdybych býval věděl, že nemáte ve spolku kázeň, tak jsem sem nikdy nešel režírovat. To já se vám, pane režisére, nedivím. Ono, já si myslím ale, že paní Gregorový, víte, co hraje tu Maut, přijela maminka nebo tchýně, já nevím. No a pan Hrábě, ten... Podívejte se, paní... Housková. Paní Housková. Housková. Máme druhou aranžovací zkoušku, no, jo? Teda no. Máme mít. No. A za 14 dní má být premiéra. Už, no. A za 3 neděle to máme jet hrát na tu... Ochotnickou přehlídku. No, tam, ano. Tady by měly jít osobní věci stranou, no, že jo? No, jistě by, já tady taky, že... Hrgo, kdybychom mohli aspoň začít, kdybychom mohli něco zkoušet. No, pane Rukáv, teda... Pane režisére, já bych zatím mohla udělat tu Maut. Ona má na začátku takový maliničkej monoločíček, no, víte? To já vím. A vy, že byste to jako... No, zatím, je. To nemá cenu, paní. Nemá. No jo.
To je, víte. Ale nakonec byste to mohla udělat, aby jsme něco dělali, až teď takhle sedíme, že? No to já velice ráda, pane. Máme do čeho píchnout. Já velice ráda. Vemte si knihu. Ne, to já nemusím. Já, jak jsem to na těch zkouškách slyšela, tak já to umím. Jo, tak tím líp, paní Kostková. No, Husková. No, Husková. Tak podívejte se, tak maut, jo, na začátku, tak ano. Bude gong, jo? Ano. Jako, ona stojí ve štychu a takhle skoro jako na rampě, tak, jo? Jo. A pohled do neurčita, paní Kousková. Do neurčita, jako, nevíte, kam jako do blba, jo? No nekoukejte na mě, jako do neurčita. No a text. Můj bože, zdá se, že už svítá a no, on tak, stále nejde. Nedělejte tou ručičkou, ono svítání není slyšet většinou. Můj bože, zdá se, že už svítá. Nebo paní, klidně to dělejte, vy to hrát nebudete stejně, že jo? Takže to klidně. No, já to, pane režisére, dělat nebudu. No tak mluvte. Můj bože, zdá se, že už svítá a on stále nejde. Že by se zřítil s koněm do rokle? Co to? Nezabrzal písek na zahradní cestě? Tady byste to mohla udělat tou ručičkou kuchu, jo? Já to dělám, já to tady mám. Já to neviděl, tak je to dobrý. Nezabrzal písek na zahradní cestě? Ano, jistě. Slyším, jak skřípou dveře v hale. Zase je správce nenamazal. Kroky na schodech, o bože, kéž je to on a nikoli strýc Eduard. Dobře, a teď zprava rozdychtěně vstoupí Jimmy. To je pan Hrábě právě a no. Ten má noční, ale já to taky umím, Jimmy. No, tak pokračujem. Rozdychtěný, jo? Drahá! Ano, obejmou se. Kůň mi padl vysílením a autobus měl 2 hodiny poruchu. Už se puste zase. Bál jsem se, že už na mě nečekáš. Jak jsi krásná. Nebyl tu strýc Eduard? Zatím ne. Mám však přetuchu, že přijede raným vlakem. Můj milý, co s námi bude? Zbal si rychle nejnutnější věci a uprchneme. Ano, hned. A teď je ke skříni, ta bude vedle a rychle balí prádlo, jo? Podprsenky, kalhotky a tyhle ty věci. A Jimmy jí nešikovně pomáhá všem. Jimmy jí pomáhá, no. Šicí stroj. Šicí stroj zde raději nechám, ale bude se mi po něm stýskat. Jimmy. A zlato, až najdu zlato, koupím ti jiný. Tak a teď se ovšem rozletí dveře a napravu strýc Eduard velice rozezlenej. Taky umím. Jo? Strýc Eduard. Jak vidím, přišel jsem včas. Ne, Vlaštovičko, ty mi neulítneš a vy zmizte, vy podvodníku. Stříčku. Ale strýčku, přece byste nevěřil klevetám. Pekněte si. Kdo? Maut si kleká. Jimmy tasí pistoli, Ergot. A vy si myslíte, že Maut je vaším majetkem? A míří na Eduarda. Tamhle. A Jimmy, nezabíjej strýčka. Když jsem byla malá, tak mi dával někdy na zmrzlinu. Jimmy odstrčí, jo, odstrčte se. Natáhne spoušť a v tom zaklepání na dveře. To už jsem řekla, dále. To může být dvakrát. Dále. A vstoupí rozespalá panská. A tady taky není, ne, samozřejmě. Ne, pane režisére, tu prosím hraju já, to můžeme pokračovat. Jelte panskou. Klidně můžeme pokračovat. Rozespalé. Panská. No, hezky. No, a text, no. Panská. Chceš to maut, no? Co je vám? Já jsem to zapomněla. To je vrchol. To se nezlobte. No, podívejte, když někdo nepřijde na zkoušku. To se může stát. A když se někdo nenaučí jednu blbou, krátkou větu za měsíc, tak nemá u divadla co dělat. Konec zkoušky pro všechny a vyjděte domů.
Franci, prosím tebe, sedni si na kraj. Jo. No, já musím žehlit, vidíš, no, jo, ne? Já, tak tady mám stát. Já nejsem hluchý. No, tak Franci, kousek, sednu no. Sednu na krajíček úplně, Růžo. No. Úplně dobrý, jo? Dobrý, no. Úplně na krajíček, tohle dám pryč, hele. Ale prosím tě, neříkej mi Franci. Já ti taky říkám Růžo a ne třeba Rózy. No vidíš, a mně by se Rózy třeba zrovna líbila. Ale mně se nelíbí Franci. Ale no, jo. A už ti to opakuju 40 no, let, Růžo. Hele, já si teďko Brouku dám trošku hudby, jo? Co? No, ne. Jo. On, Franta Kornout mi přines kazetu, víš? No, já vím. Bezvadno. No. Hele, Brouku, co bude k večeři? Karbanátek. Prima, no. Tak já si dám tu muziku, jo? No jo, to je Mantovány, to je Sichr Mantovány, ježiš, to je nádhera. Mantovány, kdyby tě spíš zajímalo montování. Slyšíš? No. 3 neděle tě prosím, abys mi dal dohromady toho rozbitýho robota. Ale kde pak? Muzika, žrádlo, viď? No. To je tvůj obzor, to je tvůj obzor. Kdybych si dal za tuhle krávovinu. Za toho, jak se to jmenuje, no, toho Folkmana. Určitě si za to dal víc, než si mi řek. Co? No, jen co usmíje, no. Ježíš, kdybys viděl, jak vypadáš. Vypadáš jako idiot. No. A budu ti říkat, Franci, kdyby ses měl kousnout do paní Mandy. Ježišmarja, co pak jsem se hned po svatbě nenabrečela dost, když na mě všichni volali, že mi byl znouze Franta Dobrej, no. Jak bych tě asi tak měla říkat, ty starý troubo. No. František smrdí o Vánocích, Fanda chodí s práporem na kopanou, Frantík kolem zahrádky. Bože, já nevím, jestli já někdy víc nenávidím to tvý jméno než tebe. No, já jsem musela zešílet, když jsem si tě brala. No, ježišmarja, Áda Noháč, no ten měl barák, auto, nebo Tonda Čalda, ten na mě psal básničky. A já si vemu vola, který neumí napsat jeden kloudnej anonymní dopis. Já jsem musela absolutně zešílet. To je nádherný, ty jsi něco říkala. Hlava mě bolí. Ružo, to je taková nádherná muzika, to si musíš poslechnout. Ale dej hele, já to vrátím. Já mám horkou žehličku. Já budu žehlit chvíli za tebe, ale hele. Prosím tebe. Já kapesníky dovedu. Ale Ružo, nech toho. Hele, udělej mi to kvůli. Takovýhle valčík, kde tak někdo nesloží a no jo, nenatočí. Pojď, no. Tak aby se fňukal, já to pustím, no. Hele, co ti to udělá, Růži? No. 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 Ačkej. Dobrý, jo? Ono. Já taky vím, že nerozeznáš valčík od pochodu, ty můro. Taky. Taky s tebou tancovat, to byl horor vždycky. To bylo jako posunovat Almaru. Když já si vzpomenu na takový tango s Lídou Kváčkovou, to bylo svádění ke hříchu, to byla plastická akrobacie. Nebo mazurka s Lídou. To byla už tenkrát lambáda. Já jsem si dlouho myslel, že ty umíš aspoň vařit. Jenomže po svatbě se ukázalo, že jste na mě s tvojí mámou hráli habaďuru. No, ona vařila, ona pekla, ona smažila, ty jsi to akorát nosila na stůl pod fukářko. 3 měsíce mě, prosím tě, otravuješ, abych spravil robota, na co? Na co? Ten robot fungoval jako hodinky a stejně si nosila karbanátky z polotovaru. A tě řeknu, co jsi? Jsi falešná potvora. A kdyby mě bavili ruční práce, tak už jsem tě dávno uškrtil. Těmhle rukama bych tě uškrtil. No tak, není špatný ten váček. No víš, Růžo, co jsem ti říkal? No jo. A já ti řeknu, Růžo, no. Tahle ta věcička, víš? Ty mě ji vyčítáš, ale ta nám ještě přinese spoustu chvílek takovýhle čistý radost.
No jo. Haló. No. Je tam někdo? Ale je. Tak otevřete. Ale no tak co? Co se děje? Hoří nebo co? No. No. Konečně, paní, konečně. No. Venku vám někdo ukrad kliku. Ale neukrad. Tady je závodní kuchyně, pane. Já vím. Tady kliky nesmějí být, aby se nemohli cizí osoby. Mm. To nařídil hygienik. Já jsem jdu úředně. A je. Zas nějaká kontrola, jo? Ale ne, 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 ne. Já jsem referent pro zlepšovací návrhy, soudružko. Kudla jméno mé. Šilhavá. Těší mě. Těší mě. Kuchařka. Ano. A čím jako můžu sloužit? No, podívejte se, jak bych vám to řekl. Náš závod neplní plán. Ale co mi to tu povídáte, prosím vás? Teď je to pár dní, co se tu slavila putovní standarta. Ještě jsme ani nestačili vrátit všechny flašky od minerálky. Nechte mě domluvit, laskavě. No. Náš závod neplní plán zlepšovacích návrhů. A to je zlý. Je zlý, jo. No to je moc zlý. Jo. Za to je totiž premiovaný samotný generální ředitel. No jo. A to jste na něj jako přišli vybírat, nebo co? Co s tím mají společného kuchařky? Podívejte se, soudružko, každý souvisí s každým, to je známá věc, jo? Šéf nás vyhnal po podniku, jo? Každý pracoviště musí povinně podat jeden zlepšováček. Jo. No, tak já běhám po provozech, já lítám. No jo. Já vám lítám, až se divím, že se nepotkávám. He. Teď jsem zrovna tady narazil na uklízečky. No, to musela být fuška, to co? Byla fuška, ale... Zlepšovák jsem z nich vyrazil. A děte. Podívejte, tady je, má pořadový číslo 39. Jo. Když se prodlouží násada u smetáku o 30 cm, zvýší se produktivita práce o 7%, no. Hele, to je... Jo. 30 cm násada, no. Jo, a o 7% tohle, věřila byste tomu? Ne. No tak vidíte. A teď jsem tady a teď se odsaď nehnu, dokud něco nevymyslíte vy. Jo, já. No. No, helejte, já o něčem už takovým přemýšlím delší dobu. No tak víte? Sláva. My tady totiž máme kotel na 300 litrů. Tak to je velký kotel. Velký, ano. No. Ale vaříme v něm jen 100 litrů polivky. Ah, a zatímco vedle je kotel na 100 litrů, ale ten se dá pustit jedině s tím větším. Takhle. Takže já jsem si myslela, no. Že kdyby se to nějak třeba jinak zapojilo, jo. Rozumíte? No jo. No takže to by na energii mohla být ročně úspora, já bych řekla, tak 60 tisíc ročně. To je moc velká úspora, víte, to ne. To puste z hlavy. To vadí. Podívejte se, mějte rozum, ženská, dostanete slušnou odměnu, lidi vám budou závidět, začnou vás pomlouvat, vy budete brečet, kdy budete chodit, budete brečet do hrnců, bude všechno přesolený, to ne, to puste z hlavy. S těma kotlema se to dá vyřešit jinak, ne? Jo, a jak asi, prosím vás? No tak, vařte ty polívky víc, no, tak se něco vyleje, bože. Co to máte tadyhle? Ale no, to jsou příbory z jídelny, A teď koukám, ale podívejte se, jak máte ty příbory. Nože vlevo. Bydličky vpravo. Co to znamená? Každý strávník popadne do levý ruky nůž, do pravý ruky bydličku, u stolu si to musí složitě předávat, lidi si nemají kam sednout, dělají se fronty, ztráta času. Vy když přehodíte ty vidličky s těma nožema, tak to každý popadne správně a ušetří se spousta pracovní doby. Ale prosím vás, račte prominout, ale tohle přece nepřinese žádný společenský užitek. A to byste se možná divila, kdyby to u každého strávníka dělalo jenom 2 sekundy. Víte, kolik to udělá v celozávodovém přepočtu za rok? Ale... Já to teda nevím, ale musí... Já si myslím, že úspory se mají hledat úplně jinde, než v nějakým přendávání vidliček, prosím vás. Prosím vás, úspory, společenský užitek, co to pořád máte, ženská? Je třeba splnit plán zlepšovacích návrhů, tak zní heslo dne. Hlejte se, já vám napíšu ty vidličky jako váš zlepšovák, jo? Vidličky, nože, přehodit, já to pak dopíšu. A vy mi to tadyhle podepište, soudružko Vokatá, jo, tadyhle. Ale já jsem šilhavá. Ale psát můžete, jo? Ale no. Jo. Tadyhle číslo 40, jo? No jo, ale myslíte, že vám tohle někdo schválí? Hrejte se, vás zajímá, jestli za to něco kápne, víte? Ale ne. Tak s tím nepočítejte. Ale mě zajímá, proč to všechno vůbec sepisujete? Stále nechápavá osoba, poslouchejte. Co?
Podívejte se, já mám seznam, jo? No. Podle toho vyplníme výkaz, no, že plánovaný počet zlepšovacích návrhů je splněný, jo? No. Je konec pololetí a začátkem příštího kvartálu je všechny zamítnem. Dobrý, ne? Tak se tady mějte. No moment! Pojďte sem. A jak jste říkal na začátku, co ty ředitelský prémie? Ale kuchařinko zlatá, ty už budou mezi tím dávno vyplacený, to šilhá, to koukáte. Dobrý večer, vážení a milí diváci. Dneska začíná nová zábavná televizní soutěž, kterou jsme nazvali Pravidla správné výživy, aneb střídnější vyhrává. Ano. Soutěžící jsou již na svých místech. Dnes jsou to... Jaromír Kámen, průvodčí vlaků ze Strakonic. Dobrý večer. Karel Šutr, poštovní úředník z Plzně. Dobrý večer. A konečně je to Jarmila Oblásková z Prahy David, dojička. Mléka. Ano. Každý má na rozmyšlenou. Ano. A co to? 5 vteřin má každý na rozmyšlenou, já jsem to přehlídla. A už se blíží naše asistentka, ano, která mi nese, to je nová nějaká, nese mi zapečetěnou obálku, v které je zapečetěná, ano, soutěžní otázka. A už je tu soutěžní otázka, ještě ne? Ano, už. Už je tu. Otázka je pro všechny společná. Ano. Dávejte dobrý pozor. Otázka zní, jaké místo mají nebo by měli mít v naší výživě sladkosti, káva a alkohol? Rozuměli jste otázce. Tak první odpovídá Jarmila Oblásková. Prosím. Káva je dobrá především... Máte 5 vteřin na rozmyšlenou. Ano. Zafravoni, nám jsem zase zapomněli dát stopky. Tak to odhádneme, nebo to odpočítejte. No odpočítejte to, no. 21, 22, 23, 24, 25, prosím. Můžete pokračovat. 26, 27, 28, 29. Ale ne, můžete pokračovat v odpovídání na tu otázku. Tak. Káva je dobrá především při nízkém tlaku, ano, nebo když potřebujeme nespát, tak. Sladkosti jsou na nervy a alkohol dezinfikuje vnitřně i vně. I vně. I vně, ano. Děkujeme. Další odpovídá Karel Šutr. Prosím. Mám taky počítat, já už to mám rozmyšlený. Ne. Můžete začít rovnou, ano. Tak, káva má význam hlavně na schůzích. Sladkosti jdou na tloušťku. A alkohol... No, řekl bych, že musí být míra. I když v našich restauracích někdy ta míra, víte. Chtěl jste říct ještě něco? Ano. Tak to je tak všechno, co jsem chtěl říct. No a poslední tedy odpovídá Jaromír Kámen. Tak sladkosti je třeba co možná vyloučit z výživy, protože ničí zubní sklovinu, napomáhají ukládání přebytečného tuku a překyselují žaludek. Ano. Požívání kávy je zlozvyk, který poškozuje cévy, srdce a ledviny. A o alkoholu je možno mluvit jenom s pohrdáním. Je to metla, která má na svědomí tvrdnutí jater, měknutí mozku a rodinné rozvraty. No, ano, výborně, já si myslím, že vy jste se zpět vyříkáme. Ano, vy říkáme,
a ještě bych rád dodal, že mě osobně nesmí káva, sladkosti a lihové nápoje vůbec na stůl. Ano, nechápu, případem, proč ano. Lidé utrácejí za zabijáky. No tak, jednou za čas si zajít do kina, to... On říkal za zabijáky, ne zabijáky. No tak, já si myslím, že soutěž... Je to všechno, je. A ano, soutěž jistě. Skončila. Já myslím, že taky nekouří, taky nekouří. Vítězem se stává Jiří Kámen. Jiří Kámen, ne Jaromír. A není zmažený? Ano. Vám děkuji, vám. Ano. Cenu pro vítěze věnoval potravinářský obchod generální ředitelství v Praze. Gratulujeme. Ale já koukám, že tady došlo k malému fópa, protože soudruh Kámen nepije. No, soudruh Kámen nemusá tou sladkosti. Ta káva to taky. Tou bysme ho zabili, jak sám říkal. Tak, teď je to v pořádku. Vždyť je to prázdný. Prázdný, ale zdravý. Vážení přátelé. Vážení přátelé. Děkujeme vám za pozornost. Odvolávám, já to odvolávám. Děkujeme vám za pozornost. Já si taky rád přijdu. Naschledanou. Hele.